Dobrý večer. Vítejte u videa, kde budu rankovat všechny postavy ze Černíčku. Pozor, ne všechny. Minimálně 60 postav ze Černíčku. Pouze ty důležité, které si mi pamatujeme, budu rankovat z týru S po týr otazník. Týr S je nejlepší. Týr A je dobrý. Týr B je takový dobrý mínus. C je takové průměrné, D je, nemám je rád, nemusím je, otazník je, kdo jsou, nepamatuji se. Klidně pište do komentářů, jaký večerníčky jsem vynechal, určitě si poslechnu všechny vaše stížnosti, i když mě vůbec nezajímají. A vrhneme se rovnou do toho, jako první tady máme Vílu a Málku. Bílá Málka je pěkná slečna, není úplně ikonická pro večerníček, není vtipná, ale je to konec konců taková jako něžná holka, kterou určitě mnoho chlapců mělo ve svém dětství rádo. A já jsem jeden z nich, já si myslím, že Bílá Málka je sympatická lesní holka, ale zároveň není ničím jako zajímavá. Takže bych jí dal jakoby tak do C-čka, nevadí mi, ale zároveň jako nemiluju, jenom je fajn asi. Já to možná pak změním na konci. Vlk z Počkej zajíci. Jen Počkej zajíci. Záporná postava. Je to vlastně Tom a Jerry, akorát rusky. Vlk vždycky to schytá. Vždycky mu zajíc uteče. Stejně jako Jerry prostě nachytá vždycky Toma. Ale vlk je v něčem jiný. Vlk má dobrý vlasy. Vlk je zákeřnej hodně. Ale bohužel se mu to nepodaří. Protože prostě má zakletí antagonisty, to, že prostě se mu nikdy nedostane to dobro, ale je dost fajn. Dávám ho tedy do týru A, protože jako je můj oblíbený. Další je Kuba z Krkonošských pohádek. Já ho nechci dávat do otazníku, protože si ho pamatuju, ale stejně jako Amálku, takové jakoby pozdvižení ramen. Kuba. Bolek je s ním sranda, je to ten chytřejší z bratrů, si určitě myslím. Musím říct, že jsem úplně nebyl jakoby fanoušek Bolka a Lolka. Za prvý to je polský, což víme, že polský produkty nejsou vždycky ty nejlepší kvality. Bolek a Lolek, dobrodružství, jakože jsou to kluci, není tam nic jako zajímavého, není tam nic, co by chytlo toho diváka, jako prostě, jako vlk a zajíc, jak se honí, je to takový moc jako basic. Ale dám ho do C-čka, protože opět, jakoby, nevadí mi. Pučmelout, pozor, příběhy včelých medvídků, určitě znáte Pučmelouda. Je to záporák, ale opět prostě tleskám, úžasná postava. Není to A tier, je to takový zapomenut, je takový forgettable hodně. Dávám ho do Bčka. Je fajn, není tak fajn jako Blk. Mach z Macha a Šebestové. Upřímně, Dčko, já nevidím důvod, proč by někdo měl rád Macha. On je další prostě dobrodružný kluk, akorát nelíbí se mi ničím, co dělá moc. Dál. Kubula. Dál. Krteček. Jakože nejde dát jinam než do S tier. Krteček je ikona, je to symbol, je to... Kdyby měli večerníčky nějakou radu, jakoby bohu večerníčku, tak tohle by byl jeden z těch bohů. Krteček je naprosto ikonický, je s ním sranda, je roztomilej a je OG? Já nevidím důvod, proč by neměl být fesku. Hurvínek je fajn, je s ním sranda, mám rád Pibla Hurvínka, mají tam jakoby hodně dost patálí, který je zajímavý sledovat. Dám ho do Ačka, není tak dobrý jako Krteček, ale je to dost jakoby dobrá pohádka, dobrý večerníček. Takže mám tady Mata.
Musím říct, sorry, mate, měl jsem radši patá vždycky. Nevím proč, přijde mi rozumnější, ale oni jsou jakoby, ve finále jsou oba takový jakoby troubové. Ale já dám mata do Cčka. Už to jakoby není ničím. No. Tohleto věřím, že je Bobek. Tato část byla přemluvena kvůli debilitě. Mluvím o Bobovi ze seriálu Bob a Bobek. A Bobek je strašně, Bob a Bobek je strašně fajn, jakoby pohádka. Je to strašně jednoduchý, je to vlastně jakoby bílí zajíci, takže animace úplně jako jednoduchá, prostě nakreslíš, ani nemusíš vybarvovat. Jsou z klobouku, takže mají dobrý lore, jakoby že patřili kouzelníkovi, protože víme, kouzelníci tahají z klobouku králíky. Dám ho do Bčka, je to je strašně fajn, jakoby Bobek je otravnější než Bob, Bob je opět tady ten rozumnější, ale no. Lolek, dávám Lolka do Dčka, vážně jsem neměl rád Lolka jako, jako mladšího bráchu, přišel mi něčím tak jako otravný vždycky. Myška, tak Myška byl z oblasti večerníčkových postav, tak Myška je určitě jako by můj crush. Je přesně můj typ, je hravá, je roztomilá, má asi i smysl pro humor, řekl bych, jakoby ona se tam hraje hodně s tím krtečkem a dalšíma zvířátkama, takže já s ní nemám problém, ale ne, že bych jí dal do Cčka, jenom do Ačka, protože Myška je opravdu jakoby ne jenom pro krtečku a dobrodružství, ale pro celý, jakoby, pro celou sérii večerníčku, je dost zajímavá. Tak, máme tady Pata a Pata dám do Bčka, protože ultimátně je lepší než Mat. Jenom kvůli čepici, jakoby, když se podíváte na matovou čepici, tak je to takové divné, jako taková hůčka s takovým, jak to nazvat, takovým šušněm nahoře, modrým, a Pat má stylový, jakoby, čepičku, a i ten rolák je lepší, červený. Měl jsem ho rád vždycky, nevím proč. Když se vlastně podíváte, má i uši jiný a nos. Takže nevypadají stejně, OK, sorry, byl jsem rasista. Zajíc, jen počkej, zajíci. Dčko. Jakoby, fakt, proč prostě? Room size. Takový lupežník, no, co se dá jako o něm říct. Není nějak ničím vtipnej, zároveň jsem jakoby na tom nevyrůstal úplně. Jdeme dál. Štaflík, bílej štaflík, jo, ano. Všimněte si, jak bílej je první v tom názvu, špagetka až druhá, co? Nesnažím se nic naznačovat. Štaflíka dám do Cčka. Mě jakoby nezajímá mě. Nezajímá mě psy. Nevím, je to takový opět basic jako bolek a lolek. Je to takový, proč? Kuba Kubikula. Okamžitě do otazníku. Jakoby nejvíc zapomenutelná pohádka snad ze všech. Jakoby reálně koho, kdo se na to dívá dobrovolně, když má na výběr tolik dobrých večerníčků. Trautenberg, a tady se dostáváme už k pohádce, která je hraná, mám tady samý zatím kreslený. Tady to byla hraná pohádka, tedy krkonošské pohádky. Trautenberg je S tier. Ne, jakože vážný. Trautenberg, on je hodně zlej. Je zlej na lidi kolem něj, je dost lakomej. Je to všechno, co by měl mít zlá postava, co by měl mít zlá postava v pohádce. A proto to miluji. A hraje ho Ilja Prachař. Je fenomenální a ikonická postava. Emanuel. Já si nepamatuju, že by mluvil někdy. Mluví v té pohádce? Motýl i maková panenka jsou takový dost jako meh. Ale, hej. Křemílek. Křemílek je Bčko. Křemílek je fajn. Je to opět, tam je ten princip Boba a Bobka, kde Vochomulka je takový ten poskok trošku hloupější a Křemílek ho učí. Ale Křemílek je fajn, na rozdíl jakoby od Bolka. Já jsem si užil dost večerničky, co Bohdelová dabovala. Myslím, že udělala dobrou práci. Spable je, dám ho do Bčka. Je to fajn postava, není tak dobrá jako Hurvínek, protože tam dělá... Já ho dám do Ačka Hurvínkovi, změnil jsem názor. Myslím si, že Spable je, já si úplně teďka protiřečím. Jdeme dál. Žižláci. Je to tím, že, ok, dobře, znám je, ale jakoby znám nějakou epizodu. Znám nějakou ikonickou epizodu, každý z těch večerníčků má nějakou ikonickou epizodu. Ale u Žižláku jakoby nevíš ani jednu věc. A je to novější večerníček, takže je jasný, že
nemám na ní tak dobrý vzpomínky jako všechny ostatní, protože to jakoby začalo nějak Dčko teprve produkovat, ale ne. Šebestová. Já jí dám k Machovi, upřímně, jakoby mě nezajímají moc. Já jsem Macha a Šebestovou, tam ty protagonisti byli takový výplňový, tam hlavně to sluchátko, jakoby, to tady není mimochodem jako postava, ale to sluchátko schytávalo taky jako všechen fame. Dá to smysl? Já myslím, že jo. Jonáš z Kanafáska. Dám ho do Dčka, opět mě nějak jako nezajímá. A byl tam jako, byl sice hlavní postavou, ale ve skutečnosti byl vedlejší, protože Kanafásek ukradl všechno ten spotlight na něj, protože kdo by si vybral Jonáše místo Kanafáska. Manka. Každý silný muž má za sebou silnou ženu. V tomto případě to není pravda, Manka je úplně zbytečná a proto jí dávám do Dčka, kam patří. Maková panenka, opět prostě žena, nic proti ženám, ale to je tak nudná pohádka, Motýl Emanuel, a je to taková moc jakoby poetická, mi přijde. Dávám do Dčka, protože absolutně jako... Hajnej je strašně podceňovaný, strašně podceňovaná postava. Všichni jakoby přehlížej Hajnýho, ale on je strašně wholesome člověk. A za nic nemůže Trautenberg. Já jsem ho dal do SK, jakoby Trautenberg je fakt zlá postava, ale je ikonická a Hajný ho dám do Ačka. Nezaslouží si být nikde níž, je to tvrdě dře a je to fajn člověk. Jonatán. Jonatána dám jakože, já nevím, to je takové, prostě to je pes. Já ho dám do Cčka, mě nevadí. Ničím jakoby mě nezajímá, je to pes, ok, je fajn, je lepší než Macha Šebestová, to tady vidíte, že oni jsou v Dčku, ne v Cčku. Matilda, já miluji Matildu, Matilda je strašně podceňovaný večerníček, nedám jí do Ačka, dám jí do Bčka, protože Ačko je jakoby pro legendy vyhrazený, ale Matilda, Maxi Pes Fík, jak jinak než Esko, jakoby jedna z nejlepších hlavních postav večerníčku, je vtipný, má dobrý dubbing, je to Maxi Pes Fík, je co, jako, co chceš víc? Rákosníček. Pozor. Rákosníček je taky strašně ikonický. Člověk by si řekl, že patří do Ska, ale nepatří ani do Ačka, patří do Bčka. Je strašně fajn, ale není vtipný. Podle mě ho lidi mají rádi jenom kvůli jakoby jeho klautu. Jdeme dál, Zajíc. Zajíc se asi moc nepamatuju, neměl jsem na něj crush jako na myšku. Dávám ho do Cčka, asi mi nevadí. Ježek, stejná věc, takový jako kamarád, je víc cool, takže ho dám jakoby před Zajíce, jinak to pořadí vůbec jako nedává, na to neberte ohled, to jakoby to je náhodně. Sova, tyto jsme tady měli tři postavy skrtka, najednou. Sova je strašně modrá a jako za to se cení, takže já ji dávám do Bčka, není ikonická, je moudrá a je dobrá. Šmelda. Neměl jsem ho tolikrát, tak bohu Šmelda. Dávám ho do Cčka, protože mě nezajímá. Kateřina ze Spejbla. Dost underrated postava, není ničím zajímavá, ale já osobně k ní mám vztah. Možná jsou to nějaký brzký náznaky gerontofilie, ale já jsem měl Kateřinu hodně rád. Kdykoliv se objevila, tak jsem jakoby měl v sobě takovou tu, jo, Kateřina dostává nějaký screen time. Dala mi do Bčka. Manička. Rip Helena Štáchová, ale Manička je, není tak dobrá postava. Ona se jakoby nezaslouží být pod Kateřinou, protože konec konců jakoby dokázala víc než Kateřina, že by si zasloužila být. Jdem do Cčka, mě nezajímá. Žerik. Opět zase prostě Žerik je Jonatán, akorát loutkovej. A dávám ho do Bčka. Je fajn, nemá takový ten wow efekt, ale je dost ikonický. Kdyby si řekl jakoby psy, večerníčku, tak Jonatán a Žerik tě napadnou jako první, oba jsou strašně dobrý. A Maxi Pesík, samozřejmě, pardon. A Štaflík a Špagetka a Škubánek. K tomu se dostanu ale potom, mám tady první Káťu. Káťa je roztomilá, ale není zajímavá, nemá... Je jako Amálka, vlastně úplně to samé, co jsem říkal o Amálce. Vochomurka, D, otravnej, nesnáším Vochomurku. Křemílek jakoby to ukradl na plní čáře. Ale Vochomurka fakt to jakoby
Chomurka je takový Ron Weasley. Ne, spíš jakoby Neville Longbottom. No, nemám ho rád. Škubánek, to je ten pes, ale ten méně známý. Přesto ho dávám do C-čka, protože mi nevadí. Neublížil mi. Brunda. Kdo? Já si vybavuju jenom toho Čmeldu, upřímně. Jakoby, já jsem věděl, jsem, že tam jsou dva, ale nevěděl jsem, že existuje Brunda. Nevím, proč vypadá, nemám ho rád. Kosí bratři. Václav je ten s modrou a Václav je s červenou a Josef je s tou modrou. Každopádně oba je dávám do otazníku, protože já si nepamatuju ani jednu epizodu Kosích bratrů. Vím, že se vyskytují s Dádou, vím, nebo už vyskytovali se v kozený školce, ale to byly asi jiný kosy, protože to vypadá úplně jinak. Žabka. Žabka z Krka. Nepamatuju si Žabku. Asi to je dost vedlejší postava. Nevím, proč jsem mi tam dával. Krakonoš. Esko. K Trautenbergovi. Trautenberg a Krakonoš dělali ty pohádky jedním z nejlepší. Tak dobrý obsazení. A ta znělka. No, Krakonoš určitě, jakoby. Anče. Anče je strašně cute a její herečka Miriam Macuchová, nebo ne, Miriam Macuchová, to je jedno, nějaká Macuchová, ta hra v ulici teďka, takže jakoby pořád žije. A vypadá stejně, chová se stejně, je stejně jakoby tak jako usměvná paní. Jako Anče byla cute, teďka je spíš jakoby, jak to říct, abych nepůsobil znovu gruntofilně, taková vznešená. Anče dávám do Bčka, ale mám ji rád. Bob, ne, i tohle Bobek, jo, Bobka dám do Cčka, nevadí mi tolik jako ten, jako Vochomurka, protože Boba Bobek je fakt jako dobrý pořad, ale no, každopádně, mám tady Lukáše, nebo kluka z plakátu, vypadá stejně, takže jsem to dal jako jednu postavu a dám ho do Cčka, protože, ne, že bych ho nenáviděl, ale pamatuju si ho, ale nepamatuju, ale moc mě jako by nezajímá, nenatchnul mě, rozhodně není v porovnání s Ačkem a Eskem nikdo zajímavý. Kanafásek. Tak přemýšlím, se dát do Ačka nebo do Eska, dám ho do Ačka. Není ikonický, ale je strašně dobrý, je mnou oblíbený. Mikeš. Mikeš si zaslouží být v Esku, protože ten je ikonický, ten je jakoby jeden z prvních snad jakoby, jak to říct, kreslených panáčků. Ačko, není, dám ho do deska, protože ho osobně nemám moc rád. Špagetka je černý, proto ho dávám vtip. Do Cčka, mě nevadí mi, nezajímá mě. Paní Kadrnošková, co samý, nezajímá mě. No i když, ne, mě nezajímá. Vidrýsek, tak pozor, něco vám řeknu o Vidrýskovi. Vidrýsek má úžasnou znělku. Možná na ty fousy. A to dítě říká, hele, mám vidra. No, takže Vidrýska dám do Bčka jenom kvůli té znělce, protože hele, malá vidra. Hele, malá vidra. Ne, mě to vždycky rozesměje, jako kdyby to dítě bylo zvolený, nebo já. Hele, malá vidra. Žovka. Žovka jde do... Jde do Ačka, já jim miluji Žovku, dal bych ji do Eska, ale nechci zklamat diváky, vím, že Esko nemá být diskutabilní, to má být opravdu jenom pro legendy, takže myslím, že se všichni shodnou na tady těch čtyřech. Patří do Ačka, Žovka, Ředitelku Zoo je jedna z mých nejoblíbenějších pohádek, nedal jsem do tady toho tý listu její ostatní kamarády, bohužel, ale tleskám, že je jakoby fakt dobrá pohádka, Petr Nárožný opět. Sojka. Je cool, asi je cool, že Krakonoš má tak jako na řetízku, jako jeho děvku. No, dobrý, jakoby, co se o ní dá říct, no, Sojka prostě, Cčko. Cipísek. Já ho hodím do otazníku, jenom protože... Kdo to je prostě? A poslední postava z Večerníčku je kdo jiný než Večerníček. Halo.
jak jinak, než ho dát do SK. Večerníček je večerníček. Když si řekne večerníček, nepředstavíš si krtečka, představíš si večerníčka. Představíš si papírovou čepici, představíš si, jak letí tou oblohou a tu znělku. Dobrý večer, dobrou noc. Když se na to dívám, udělal bych nějaký změny? Ne.